Dobrý den, vítám vás u dalšího videa. Dneska bychom se podívali jenom v rychlosti na to, jak v Shopify zjistit, co plánuje, co se stalo, nebo co se bude dít. Prostě, jak si udržet přehled. Je to důležitý primárně proto, že se jedná o z platformu. Tím pádem vy neuvidíte git se všemi změnami, neuvidíte kód a rozdíl mezi jednotlivými verzemi. To znamená, potřebujeme nějaké kde uvidíme, co se chystá a co bylo vydáno. v rychlosti, proč je to důležité, no tak ve chvíli, kdy řešíte nějaké integrace, máte týmy, které na Shopify staví nějaké customizace, je důležité sledovat, co se v Shopify děje, jak se mění API, jak se mění rozhraní pro ty jednotlivé rozšíření, například v košíku nebo jako v uživatelských účtech a tak dále já jsem tady vypíchl v rychlosti pár zdrojů, které stojí za to sledovat. My sledujeme, tak se můžete občas mrknout na nějaké naše videa a razíte tam na nějaké novinky z těchto zdrojů, ale i jiných. Tak pojďme se podívat teď na to, co najdeme veřejně v dokumentaci. Tuto stránku shopify.dev asi znáte. tak stačí do dokumentace a tam uvidíte takovýhle přehled. Je to tady rozdělené vlastně na ty jednotlivé produkty, na košík, potom Shopify Flow. Neodpovídá to samozřejmě té struktury, jak je v Shopify, ale ty logické celky tady jsou. Tak když se podíváme na checkout, tak stačí si rozkliknout tady vlevo checkout, overview, tady dole máte roadmapu, která Shopify poměrně jako vychází. Jo. Vidíte tady nějaké UI extensions, to jsou vlastně ty komponenty, které vizuálně rozšiřují košík. A vidíte tady, co mají naplánováno. Nedávno tady byla mapa, přibylo tady toho poměrně dost. Ano, jako nikdy to má spojitění, ale plus minus kvartál to většinou jde. Uh, tohle je poměrně slušný zdroj na košík, uh, jak, jak na ty UI extensions, které se týkají těch komponent, tak na ty Shopify functions, uh, které opravují tu logiku ohledně slev, uh, uh, lojalitního programu a tak podobně. Plus je tady ještě další věc, a to je tracking a analytika ve kdy customizujete, máte specializované týmy na SEO, sledujete výkon toho webu, tak většinou potřebujete upravit nějakým způsobem uh, i analytiku, to, co jde do Google Tech Manageru uh, nebo do Google Analytics. Oni na to v Shopify používají web Pixel, který je možný si rozšířit, to znamená přidat tam nějaký custom eventy, nějaký custom data a tak dále, to najdete taky tady na přehledu košíku. Potom důležitá další část uh, jsou Customer Accounts. Tady jenom důležitá věc. Je to pořád Developer Preview. Není to přát uh, release týká se to těch nových Customer Accounts. <laughs> Ale to už zabíhám do detailu kam nechci. Uh, zase tady na té stránce stačí sjet dolů. Uh, tady uvidíte, uh, co se plánuje, kdy to bude nasazené. Uh, plus uh, na jaké plánují další, uh, další featurey. Nebudu tady projíždět všechny ty produkty, uh, ten košík, plus ty věci, co jsem říkal na začátku, a ty customer accounts, to tady mají takhle poměrně hezky popsané, najdete to i uh, pro ty další produkty, jako Shopify, Flow například. Vedle tohohle zdroje existuje potom další zdroj, uh, to jsou Shopify Editions, což je událost, která se děje dvakrát ročně. Je to jako Apple má Keynote, tak to je vlastně obdobné pro Shopify, kde se oznamují novinky, změny. Je možné tady zpětně se podívat na ty editions. Je to tam poměrně přehledně. Vidíte sami. je to na Shopify.com editions. Dvakrát ročně vychází. Tohle jsou také ty jako dobře známé zdroje, které, na které se buď odkazují na ja, supportu, nebo na které se odkazují marketing, hlavně ty editions, ale pak už jsou ty, řekněme, méně známé, více technické zdroje, což je tady například Shopify Changelog, kde vidíte, co v těch jednotlivých releasech bylo nasazeno, čeho se týkalo, ja, tady vidíte, tady mobil, admin, aplikace, a máte tam poměrně podrobný popis toho, co se událo a proč. Tohle stojí za to taky sledovat, už jen kvůli nějaké útripě. To jsou ty základní zdroje, které se dají dohledat na webu. Pak jsou další zdroje, a to je například váš partner, pokud. Řešíte nebo máte Shopify a nemáte po svém boku Shopify partnera, doporučuju to partner, že mají přístup k social architektům a podobným technickým pozicím přímo v Shopify. Tím pádem je možné včas zjistit, že bude nutná nějaká migrace a s tím, si to naplánovat. Poslední, co samozřejmě stojí za to, je klasická dokumentace API, Shopify ATI. Tam, kde můžete sledovat uh, změny v Admin API, uh, případně v Storefront API, uh, Shopify vždycky, když si rozkliknete když si rozklikneme uh, grafického pro admina, tak Shopify vždycky označuje uh, ty věci, které plánuje uh, plánuje časem odstranit nebo omezit jako deprecated Uh, dokonce vám řekne i v jaké verzi. Tady se podívám na customera například. Uh, uh, pokusíme se tady najít nějaký, uh, nějaký, starší. Jo, tady to vidíte, nějaký starší pole. To uh, tohle Shopify hlásí poměrně dost dopředu. Ty verze vychází zhruba čtyřikrát do roka, vychází častěji, ale ty uh, větší release a tu verzi, kterou si zafixujete, máte podporovanou zhruba na jeden rok. O tom vedle zdrojů, který jsem tady ještě zmínil, tak existuje uh, samozřejmě Shopify Slack, uh, Shopify Discord, Shopify Facebook skupiny. Uh, tam už to je jenom na vás, kolik tím chcete strávit času. Stačí vůbec Shopify Slack. Uh, Máte to hned tady na prvním místě a můžete se tam přidat kdokoliv. Tak jo, za mě je to takhle všechno. Jo, díky za vaši pozornost a slyšíme se příště. Doufám, že tento návod byl pro vás užitečný. Podívejte se i na další videa z této série.